Děti z celé východočeské metropole začaly po zimní pauze opět jezdit do Třepše, kde se na novém dopravním hřišti učí bezpečnosti na silnicích. Máme tady kompletní dopravní výuku. V zimním období se tady učí na učebnách teorii, nebo když by bylo nepříznivý počasí, tak je vezmeme zase do učeben. A od dubna v podstatě až do půlky října se tady učí praxe. Takže máme tady pro ně zapůjčený kola. Kola jsou hradeckých základních škol. Nepůjčují se veřejnosti, jsou jenom pro tu dopravní výuku pro školy. A procházíme tady s nimi v rámci hodiny a půl výuky. Celý dopravní hřiště, všechny značky křižovatky. Vysvětlujeme si vybavení jízdního kola, povinnosti cyklistů a potom žáci jezdí. Na dopravním hřišti jsou křižovatky se semafory, železniční přejezdy, kruhové křižovatky i stezky pro chodce i cyklisty. Děti jsou z výuky nadšené. Líbí se mi to tady a líbí se mi to, jak je to jakože zmenšený a jak je to pro nás udělaný, že tady si to tady vlastně můžeme vyzkoušet a že na silnici už víme, co máme dělat. Dopravní hřiště ale není určeno jenom pro výuku školních dětí, dorazit se může i veřejnost. Dopravní hřiště je otevřené pro veřejnost každý den od 3 hodin do 19 hodin, o víkendech je to od 14 do 19 a v období letních prázdnin to bude každý den od 14 do 19, s tím, že tedy povinnost dohlídnout si na dítě, pokud chtějí jezdit na kole, tak vlastní kolo, vlastní přilbu, ale můžou tady jezdit i bruslaři, můžou tady jezdit malí děti na odrážidlech. Systematická dopravní výchova probíhá v Třepši během celého roku a je sestavena tak, aby si z ní děti odnesly co nejvíce. První části poznávají například dopravní značky, učí se teoretickým základům. V druhé pak již prakticky používají komunikace dopravního hřiště a nacvičují reálné situace z dopravního provozu.